Ty vole. Cože? Hele, tohle to se trbe rohem. Hm. No. Já chci jít do toho. To by taky dám. A ona furt za mnou lítá. Čau. Hojko. No. Opět. Dej to po jednom, hele, to vícku, takhle dívej. Tam máš jednu, hele, dívej, koukej. Tak, a teď to dáš bosinky. Tak to za chvilku nebudeš nic mít. A ještě za tebou, tu výzku, hele, taková hezká strkatá. No. Ale za tebou. Proč nejdeš ven? Proč chceš co? Hele, Mhm. mami, oni se odstrkují rohama. Tadyhle haje, hele, Emička, který haje. Tady, u plotu, hele. Emi, tady. Ale to je úplně nejmenší. Aha. Já papa. A hele, tadyhle maličkej. Já jsem mu dala, Jo. nechtěl. Aha. Oni jsou asi nějaký přepapaný už, viď? Tadyhle je velký Já se bojím toho kozel. velkýho. Hele, to On je na mě kozel. skáče. To je kozel. A bere mi celý kýbl. Hele, to Oni je, se odstrkují. jaký má oči, hele, takový zvláštní. Tak satan, že? Byť. Satane. Dáme to takhle? ještě. To je, Víc no. zlej, že? No. Opět. Neboj, hele, hože ne. Tenhle a on ho dal pryč rohama a taky na mě skáče. To je cigareta.